skočí. Takže... Myslím, že to našla vlogu. Tento vlog se jmenuje Jak hází žehličky do vlasy. Tenhle vlog, to je náš první vlog v posteli, myslím sexy. Že máme sexy povlečení. Jo! Chtěli bychom natáčet vlog na koupáku. A to ještě nevíme, měl jsem dávno, no. No a budeme dělat ty challenge. Nechci to slyšet teda. No. No a co třeba, já nevím, co se možná říkat. Já nevím, ono se to nezmenu. Předevčírem v autě, no. Na svobodný zkouší, jsem si tam a něco studeného na školu. Takže doma se mám středit. No. Ona je tady v pyžamu. Ona je v ní krát a teď já myslím. No a co? Tamhle nám běhají naše fotky. Ale musíme to říkat. Já nevím. No prostě za 3/4 hodiny musíme jít na autobus, protože ona bydlí někde ve Skuhrově, kde já jsem nikdy nebyla. Budu u ní stát, vůbec jsem to tam neznám. S Honzíkem fotku No prostě ona mi přebírá mýho bratránka, já jsem se s ním vyfotila a ona já si taky s Honzíkem fotku. Ale já jsem nikdy nemyslela, že? Ale že to budu. A má to na kasne. To chci taky fotku. Nechal to Ale neměl já chci já. se všema fotku. Jak mají tak jo? Jo, klidně. Jak s tím Jo, tátou? já chci tvůj ségrou. Jak s tím tátou? I s tvojí mámou. Ty vole, ty taky I s nevěděl, tvojí že... zlou tatou. Já tam není, je tam jenom. To je jedno. Já chci se fotku. Prosím, já chci fotku se všema. No jo, a Ale víš, že sbírám fotky se zvířatama. máme Máme fotku s z rybičkama. Z Latku jenom. Všechny nám poskytali fotky. Cože? Tak se s Latkou. Takže ty na úterý jsem to zase pěkné. No, tak No. ještě. No, postařeno, moc ano. Taky. Ještě ho mám, to má super. Za náma jsou plagáty. Tam těch. Já je nemám ráda, ale to je jedno. To ona je pro mě taková byla. Jo. Byla je. Ale vybré taky dobré. A včera nás přišel někdo z okna, viděli jsme cigány večerek se hádají. Ta cigánka. To jsem tu udělala, já tě zmlátím. A pak řeknu, počkej. A nebo když ona tady sluša na sousedy a říká, čau sousedy. Dneska jsem to udělala jenom jednou. A včera jsem si poslala na parapet. To se mi to roztrpí. Ježišmarja. No, tak. Takový tam napsal srdce. No, to je káča. Jo, já jsem. Teďka. Napiš ještě tam kačenka. Já jsem. Ona je kačena. No, ona je kačena. No, já jsem pomlčka a ona je tečka. No. A jinak jsem Kateřina Černá a ona je Tereza Romšová. Dejte odběr, like. No. To je jedno. A když tak u challenge nebo u dalšího levu. Buď. Bud. Bazinga!